opad má najlepšie moment na meste, to sa nedá trafiť tento hráč, no cap. Ja som ešte ničím netrafil do p***a, jak môže byť taký netrafiteľný? Ja som, buď som noob a mám zlomené ruky, ty kok***, lebo on je najlepší hráč na svete, ale ja si to fakt neviem. Čiže isté to, najlepší hráč na svete. So that was a fucking lie. Oh shit, je toto Syndra hra? Reálne tohle je totální Vladimír hra, ale já jsem Syndra main. Možná bych kámo neměl hrát to, co chci hrát, ale to, co je nejlepší do enemy týmu. To mi možná taky dost pomohlo, kámo. Víš? Nevím. Chce třeba podělat i na to, co hrajou enemy tým a podle toho piknout. A nepiknout podle toho, co jako si já řeknu, že chci teďka hrát. To by jako hodně možná pomohlo, si myslím, abych měl větší win rate. Nevím, proč jsem k***l, no. Tak, jdeme na to, chlapci. Tady opatová cesta. Ale já tak nechci do fitka, protože nemůžu čet. Až budu moc, to tak rozjedu, kámo. Mě věš o světě, kamaráde, jak já budu tryhardit fitko, to si ještě nebyl takový tryhard. Když si pustí chodil, kolik si na denně kroků, 20k se to snažil udržovat. Protože tak 4 hodiny v kuse. 20k na jeden dobrý, kámo. To je kámo opět, jak směš, já jsem reálně fakt chodil 4 hodiny v kuse. Jenom jsem chodil. Ale bavilo mě to hodně, hodně mě to bavilo. Takže nám máte opatou arty, tak Artex čuje, že jo. Ten teďka tryhardí anglický kanálos a na máte dobrý, hele, už tady ta poučka máme tady teďka, co teďka tady je, kapci, tuhle chvíli. 21 stupňů. Kolik je u vás? U vás je teďka fakt jako krása, tak aby tady mohlo být celý rok. Ne úplně vedro, ne úplně zima. Pak je to jako OP teďka. Nice, máme first battle, okej. Chci popravdě, Katarina countruje Syndru, že? Jak s***ně, podle mě. A dostává kámo pecky, ty v***. Naopak? Jak jako naopak? Však ona ji piknula, chlapci. Do mě. Na 100% mě countruje, však nemůže dodržovat moje koule. Oh. Mám kanona, jsme se sil kanona, nice. Jako, třeba tohle nechápu, jak můžu odpojenout teďka, tb, nevím. Nevím, co jsem měl dělat. Já jsem prostě nevím, co jsem měl dělat, aby jsem vyhrál ten, to jedna by jedna. Fakt nevím, kámo, sorry. Oh my god. Proč mi nikdo nepomohl? Kde je ten Graves? Kde je ten Graves? Kamo! Kamo, já vím, že jste to neviděl, já bych máte zakrytou mapu, ale ten Graves byl tady, já mu tady čekal, on tam čekal! Kdyby, kamo, kdyby tam šel na dvě, tak to jsou 3 kily pro nás. Fuj, tak mám takovýhle špíny, skur, co tam čekají na lázit, nenávidím, kámo. Fuj, takovýhle špíny, já je mám tak, taky nenávidím, kámo. Takovýhle druh špíny, oni tam jako čekají vzadu na lázit, typa. To nejvíc nedává nic už hráčů. Nic ještě nepomůžu a jenom jakože. Aha. No dobrý čem, hlavně, že to můžu outmanout, žádno chat. Jo, dobrý je, že to můžu outmanout. Katarina rozhodně nekantruje. Syndru, no cap. Určitě nekantruje. Na 100% by the way. O. To si dělá pí... Se teda má proti ní 44% mě, však to je jasný kámo, že Katarina countruje Syndru. Proč by si ona pikla counter pika, když pikovala druhá, by nedával smysl. Kanáče nejsou blbý, zkusím mi kámo dina jednou kanona. Nice. OP, minus 100 pade. OK, zase jsem stacky, OP. OK, ještě 7 stacků a mám kámo double pečko. Musím si držet ten distance no, od ní, to je jediná šance, jak můžu jako zvítězit. Nice, další stacky, krása, ještě jeden stack, ale máme to. Renata teďka. Co konkrétně se saží? Nechá... bohužel. Ale není to zase špatný. Ne, je to tragický, opravdu. Tak já mám to double clutch, jak to docela OP. A mě také nesmím odezat killy tý Katarině. Já mám o dost CS, kámo, jakože fakt o dost. Okay, nice. Mami! Nice! Gej! Jsem level 9. Pláty, rychle vzít. Ale gangplank nám půjčuje celý inhibitor, kámo. Nevím, jestli to je dobrý. Ne. Škoda, že Renata nic nedělá, no. Tohle mohlo být jako těžký free kill. Nice. Okay, mám 7 staků na Darkseid, kámo. Já jsem reálně docela fakt silný, ty. Ne, to je možná vyhratelný, chlapi. Damage, ale... Nice! Kámo, to je Syndra, ty vole! Brr, ta na mé caknu asi Magize, kámo. Caknu Magize a budu se modlit, že prostě nechcípnu. Jsem odvalil víc, než tak Katarina. Já mám 150 CS, what? Ale teďka nemůžu chcípnout, okej, když mám ten Magize. To je všechno, jenom ne smrt.
Nice. OK, to je 14 taků na Mage Eyes, huge. Já mám 82 taků, takže mám ječka v Raidy. Ještě 18 taků a budu dávat execute na ultinu. Na 15% HP. Nevím, jestli jste nevěděli náhodou o reworku na Syndru. To se mi líbí. Když mi takhle vyjde kámo na kombo, to je nádhera, ty vole. OK, no flash. Ani nám ječko. Ty p***. Kolik mě mrnu. Pozor. Ty vole, utíkej. Ne. Říkám ho na to opatrně, kurva. Ty vole, ne. OK. Žiju, chapi, žiju. Oh, škoda, close. Ale půjde 97 goldů, kámo, ty píč. Škoda, že mi dá Hexdrinker, kámo. A mám asist, 20 staků. Če, neříkejte, že mi nejde ta Syndra, ty vole. Ty p***, ten damage. Nice, 24 staků, chlapi. 24 staků. A to je Rabadon ještě k tomu. 570 AP, o můj bože. A moje ultra dává execute, kdo nemají pod 15% HP. Oh shit. Ty p***. Kolik jsem jí mrdnul. To bude ty blázne. Nice. A, mám jí. Nice! Nice! 25 sekund na Mage Eyes, chlapci. Z 0-2 na 10-2, chat. Z 0-2 na 10-2, wow. Wow. Toto bude muset jít na YouTube. Proč já si vůbec použil teleport? Ne, začátku jsem používal furt, teďka tebe není moc příležitost ještě. Nebo jsem aspoň žádnou neviděl teda. Tak já moc tam nemůžu být sám, když mám 25 sekund na Mage Eyes, takže já ten teleport jako ani nepotřebuju. Já jsem ho nezajebal na full combo, kámo. Já jsem ho normálně nezajebal na full combo. Oh. No jo, to je lepší, když nemají rezisty, to je ono. Pozor! Nice! Vyhráli jsme první vítězství dneska. Kurva. Nemohl mi nechat tu radost. To je ono. Tak, ale my vyhráli jsme. Ten damage, kámo, to je open. Easy. Jo, spočtám v tom, kámo, ten damage je jenka půste. Takže 828 AP z Mage Eyes bych měl tak 900, no. A s baronem litr. To je hodně dobrý. Nice. Katarina dostala, kámo, vyouhněno. Okej, první vítězství dneska. Q up, kámo, nejčas, ztrácet čas, jsme další.